Krásný dobrý večer, vítáme vás u dalšího živého vysílání a dnes tady máme téma, jak změnit naše zlozvyky na dobrozvyky a já mám velkou radost, že tady můžu zatím skrytého, přivítat zatím skrytého Josefa Šálka, on se nám brzo odkryje, takže Pepo, voláme tě do vysílání. Já vás zdravím, ahoj, ahoj, ahoj. Já se omlouvám, nějakým způsobem jsme tady zkoušeli přenos a nevíme, v čem to vězí, protože dělám rozhovory tímto způsobem skoro prostě každý týden několikrát a není problém se signálem a teď nějakým způsobem to hapruje. Takže vlastně já vás takhle asi pozdravím a kdyby to měl být jako problém, co se týká vlastně videopřenosu, tak já se vypnu a budeme si povídat, aspoň audio bude fungovat o to líp. Pepo, ale teďka je to teda o hodně lepší, když jsme spustili to živé vysílání, takže už tě krásně slyšíme i vidíme. Wow. Takže já tě teďka teda už bez jakéhokoliv přerušování teda znovu ještě vítám. Kdo tě nezná, tak ještě na začátek řeknu, že ty jsi terapeut, motivátor, sportovce, a hlavně držitel, nově držitel světového rekordu v planku. A na to se tě rovnou teďka na začátek zeptám, jestli bys nám mohl říci takhle úvodem, co to ten plank je, že někteří diváci třeba nevědí, a jak jsi to udělal, že jsi v tom planku udržel 9 hodin a 38 minut. To je neskutečné, z mého úhlu pohledu, ale je to tady, skutečnost viditelná tady přímo před námi. Já tady koukám na vlastně takový certifikát, máme tady vyskládaný od naší české agentury Dobrý den, Pelřimo. A tam je i to i s fotkou, takže vlastně vteřinku, já proto dojdu, abych jakoby prostě ten plank mohl ukázat opravdu vizuálně, jak to vypadá. Takže. Tak jo, než se nám Pepa vrátí, tak já možná řeknu svoji osobní zkušenost s plankem, protože to je v podstatě takové prkno, kdy vlastně člověk posiluje všechny svaly, nebo hodně svalů v těle a já v tom vydržím tak minutu, jo. Takže teda jako 9 hodin a 38 minut, to je trošku rozdíl. Tak tady je prostě vidět, jo, zhruba půlka těla cca, čili je to pozice, cvičební pozice na zpevnění těla, kdy člověk je opřen o předloktí, tělo by měl mít v relativní rovině nad podložkou a opírá se na druhé straně těla pouze o špičky nohou a drží vlastně to tělo po celou dobu rádoby nehnutě. Dokonce podle striktních pravidel Guinness World Record, tak vlastně se nesmí ani dotknout ruce mezi sebou, nohy mezi sebou, musí být maximálně na šířku ramen, může se maximálně prohnout zádek, ale nesmí se pohybovat v kyčlích, musí být pořád jakoby prostě vypjatý a nesmí zvednout předloktí z podložky, může maximálně takhle pootočit a zvednout zápěstí, ale nesmí předloktí, tím pádem by ten cvik byl okamžitě přerušen. Takže ano, je tomu tak, vlastně 9 hodin, 38 minut, 47 vteřin, ale jenom z důvodů, které byly trošičku úsměvného charakteru, protože já nesměl překročit 10 hodin, to za prvý. A za druhý, já jsem řešil větší množství hodin toho rekordu úplně jinou záležitost než plank. A jako abych zůstal vlastně s podložkou na tom podstavci, protože ta podložka neměla adhezi, protože byla mezi dvouma stolama a jenom z toho důvodu, aby tam vznikl otvor a pod tím vlastně mísa na to, aby kdybych jako by se potřeboval vyměšovat, tak vlastně to bylo umožněno. A vlastně původní stůl, který tam měl být a měla být vyříznutá prostě díra v tom pouze té desce stolové,
tak byl špatný. Takže vlastně se řešilo na poslední chvíli, jak to vyřešit. A jelikož jsme si půjčili vlastně stoly z tamnějšího hotelu, tak se nesměli porušit. Takže vlastně já jsem vymyslel, že se nepřirazí, že se půjčí dva, nepřirazí se k sobě. Vznikne tam vlastně teda prostor a napříč to se dá karimatka. Ta se ještě vlastně uprostřed vyřízne, aby mohlo případně dojít k tomu, co jsem zmínil. No jo, ale nikomu nedošlo, že vlastně díky tomu, že v těch místech není právě vlastně podložená, tak vlastně se ohromně natahovala. Takže já tam musel přitahovat nohama i těma předloktíma tu podložku zase zpátky. Minimálně těch 6-7 hodin prostě až do konce. A vlastně to bylo daleko větší dobrodružství, než tam jakoby být vlastně těch 9,5 hodiny jakoby jenom v té pozici jako takové. Takže řešil jsem tohle a řešil se taky vlastně odpočet stopek, protože ty nešly nastavit od nuly, ale prostě jedině z 10 hodin směrem dolů. A komisař řekl, že pokud teda je to tak, tak vlastně tam musí zůstat zbytkový čas a nesmí tam být nuly. Takže kdybych udělal 10 hodin, tak mi to neuznají. A taky tam byla vlastně nadace Karla Janečka, který mě hodně podpořil, protože mimochodem někdo, kdo se domnívá, že vlastně za Guinnessovy rekordy se dostávají velké peníze, tak je to úplně naopak. Prostě musí se velmi, velmi velké peníze jakoby zaplatit, aby se to mohlo celý zorganizovat a oni mohli vlastně to uznat a přijet a podobně. A podpořila mě právě jeho nadace a vlastně on je známý mimochodem tím, že pro něj číslo 21 je přímo magické a vlastně tak chtěl, aby ten zbytkový čas na těch hodinách byl 21 minut 12 vteřin. A už to bylo po světovém rekordu, já jsem zaspíval hymnu ještě v té pozici, užil jsem si to s lidma, Honzarak mě pocákal šampaňským. A tak už to nemělo smysl dál natahovat, takže prostě ten konečný čas je 9 hodin 38 minut 47 vteřin, o jednu vteřinu to Karlovi uteklo, chtěl to prostě s komisařem jako si vyříkat, ale neuznal mu tu vteřinu, aby to bylo ten zbytkový čas podle něj. Takže tak asi, no, tak to asi bylo, dopadlo a daleko horší pro mě byla ta příprava a to, co bylo předtím, než jako ten jakoby konečnej potom výkon, protože já jsem říkal, já se tam jdu odpočinout, já už na to na všechno kašlu, protože vlastně to bylo tak organizačně, psychicky, mentálně i fyzicky náročný, že ten cvik samotný, ten opravdu to bylo za odměnu. No, mně se na tom nejvíc líbí, jak jste se tam u toho krásně pobavili, že jste tam měli tolik vtipných historek, to by mě nenapadlo, že se u toho takhle hezky pobavíš. Ne, tam, jako ono to ani jinak nejde. Mimochodem, to téma je na to, jak vlastně změnit zlozvyky nějaké, rádoby zlozvyky, protože zase jde o to, co kdo považuje za zlozvyky, jo? Protože, jestli to uvědomíme, tak co někdo může vnímat jako zlozvyk, tak pro druhýho je prostě naopak něco, co ten život mu obohacuje. Jo? Takže to je zase jakoby právě jenom otázkou, co to je ten zlozvyk. Nicméně, když chce člověk změnit cokoliv v životě, tak velice důležitou součástí té změny je, aby to dělal pokud možno zábavnou formou. Jakmile to dělá z nějakého přesvědčení a nějakých nutností, tak u toho buď nevydrží, není u toho spokojený, není u toho šťastný, může si u toho ublížit, není v tom vědomě. Takže vlastně cokoliv člověk dělá, tak by si v tom vždycky měl najít takovou tu opravdu tím vzorem, bych řekl, můžou být pro nás, pro všechny, tu dětskou nějakou prostě hravost. Jo? Ten přístup toho dítěte, který se prostě baví, který všechno dělá vlastně formou hry, takže prostě hrát si zábavnou formou. Jo, vykašlat se na to, že prostě to má nějakým způsobem bolet a má to být nějak náročný a prostě hrát si, bavit se tím. A samozřejmě, že to tím pádem nemyslím, jakoby, že všichni mají být několik hodin v planku a tlemit se u toho celou dobu. Jo, je to postupný proces, když člověk dělá ty změny pomaloučku, pravidelně, a zábavně, tak vlastně se může posunovat. Nejsou to takový ty hop,
velký skok a velký držkopád, jo? Protože jsou ty jojo efekty, že jsme nespokojení, netrpěliví, vlastně chceme to hned a včera už bylo pozdě. Ale prostě já říkám vždycky jedno, buďme vděční prostě za to, kde jsme byli a kde jsme nyní. Podle tohohle jsme porovnávajme a ne podle představ, kde bychom chtěli být. Jo, na to se vyprněme. Důležitým je z mýho pohledu prostě užívat si. Prostě ten život prostě si hravě užívat zábavnou formou a když to člověku vydrží, tak třeba se pak může setkat s takovými reakcemi, jako říká, jak je možný, že až teda na pár výjimek, ale to bylo spíš tím, že tu podložku jsem potřeboval posunovat k sobě, tak si se prostě usmíval u toho planku. A nebo to samé mě bylo řečeno, když jsem běžel ten půlmaraton na boso na sněhu a udělal jsem ten světový rekord, tak ty jsi se u toho smál, dokonce mě oslovila nějaká šéfová, nějaký slovenský agentury. Můžete našim klientům udělat webinár na téma, ako být šťastný v každém věku? A já říkám, OK, ale jak jste přišla na tohle téma? Já ho nevám nikde uvedený na stránkách. A ona, no já jsem vás viděla v té telce, ako si tam radostně běžíte. Tak já běžel v extrémních podmínkách světový rekord. Ale prostě tím, že jsem si s tím hrál, bavil se tím, tak vlastně právě proto mohl být jakoby tím třeba světovým. Takže chci tím říct, za všem hledejme prostě zábavu, neberme ten život na těžko a vážně. Jo. A potom prostě, když do toho zapojíme i to vědomí, to je velice důležitý, tu vědomost, spojenou logicky s tou moudrostí, to znamená, co je pro nás opravdu vhodným k tomu, abychom změnili. Jo, a to taky, jako když tak potom řeknu, tak vlastně ty posuny opravdu můžou být velmi značné. Jo, pomaličku, polehoučku, hravě, zdravě prostě a ono to půjde, ono to jde. Jo, paráda. Hele, určitě, protože právě my kolikrát jsme na sebe jako velice jako nároční, jo, že opravdu chceme všechno hned, jo, jak jsi říkal, že prostě jako raději být v tom uvolnění, nic nehrotit, protože pak člověk to i kolikrát třeba přepálí, ať už se to týká nějakého sportu nebo čehokoliv jiného, i třeba meditací kolikrát, že? My třeba, jako když jsme zvyklí meditovat a pak najednou chceme třeba meditovat hodinu a půl, jo, prostě to ani nejde. Jo, takže jako všechno určitě postupně. První věc, jako té meditaci, já taky jako dřív jsem to měl spojený s nějakým klidem, klidovým stavem v nějakém klidovém prostředí. A pak mě to už prostě přestalo bavit, jo? Protože jsem si uvědomil, jo, dobře, ok, ale prostě máme klidný život, je život jenom prostě příjemný. My potřebujeme prostě být v klidu i v tom nepříjemném. A jak se říká vlastně, jak já můžu jako třeba, dejme tomu, svítit, když jsem ve světle. To moc nejde. Jakoby prostě je to v té tmě, tam můžeme zářit, tam můžeme jako ukazovat to světlo, tu náděj, tu inspiraci. A vlastně ten život není jenom, jak já říkám častokrát, o tom jenom příjemném, ale o tom nepříjemném. A naučit se být v klidu, v neklidu, to je moje meditace. Ať už se to nazývá dynamickou formou meditace, já třeba jakoby to mám v kontextu s tím sportem, sebepoznání přes ten pohyb, jo, no, přes ten sport a vlastně naučit se i přesto přijmout tu nepříjemnost jako toho cviku, cvičení, pracovat s dechem, být v klidu, být tady a teď a to je prostě fantastická meditace pro mě. Takže vlastně pro mě to není křeč, pro mě to není prostě nějaké úsilí, pro mě to je prostě obrovská forma meditace jako takové, jo, takže proto i na konci jsem mohl mluvit třeba pro tý výzák, jako už jsem byl přes 9,5 hodiny vlastně v planku a ještě jsem tam přetrvával, oni se mi zeptali, jak se cítíte, ne? A já řekl, no tak jako uvnitř sebe se cítím prostě úplně skvěle, jako v klidu, jo, a tak dál, protože jenom pozoruju ten stav toho těla, že jo, který nějakým způsobem je napnutý, to je ano, ale prostě můžu to pozorovat, nemusím toho být účastník, jo, a to je taky fascinující věc, která mě hodně zajímá, jak se dá pracovat s tou pozorností. My jsme hodně z toho světa vlastně masmédií a nějakých těch systémových jako tlaků tak naučení podléhat, nechat si strhávat tu pozornost těmi negacemi, jo.
a už je to vidět, jako by lidi zaujme negativita, ale prostě už tolik ne jako něco příjemného, hezkého, pozitivního. Já, abych se dostal do nějaké mediální pozornosti, tak jsem musel, když to nebyla negace, tak vyvolat šok. A to, ten byl vlastně, že jsem běžel skoro nahatej vlastně na sněhu, že jo? Takže to vyvolalo šokující reakci. Proto mě vlastně dali do těch médií. A teprve mě dali prostor jako říkat, jako co je zatím, a to vyvolalo vlnu jako nějaké sympatie a hlavně zájmu o to, aby prostě lidé začali taky něco pro sebe dělat, otužovat se, sportovat, mít silnou imunitu, když mě vlastně pozvali, to je sranda. Jako ten život je opravdu zábavný, když jako to tak jako žijete. Tak mě pozvali jako speciálního hosta do Událostí komentářů. Jo. A Jakub Železný se mě ptal na různé věci a já tam řekl v živém vysílání. Bylo to v roce 2021, tuším únor, jo, takže bylo to prostě uprostřed toho covidu, že? A já tam říkal, no, tak já to nedělám jenom vlastně jak kvůli rekordu, že jo, ale abych měl jako zdravou a silnou imunitu a právě v takovém období, jakým je teď, tak se nemusel spolíhat na tu roušku a na vakcínu. A uvědomil jsem si, wow, to je perfektní, jako pokud já mám nějaký nástroj a možnost, jak pracovat s tou pozorností, přijímáním, s tím klidem, i v těch jakoby prostě sportovních nějakých extrémních disciplínách, tak je to vlastně jako vstupenka do toho světa masmedií, kde já tam můžu prostě ukazovat, jak se dá pracovat s tím mentálním nastavením, s vděčností a vůbec jako s tím přístupem k tomu životu. Jo, takže proto jsem do toho šel i v tom planku a půjdu do toho minimálně ještě 4x. Protože vlastně mám plán, prozradím třeba nakonec, který minimálně další 4 Guinnessovy rekordy vlastně tak nebude pokoušet. Překonám. Hele, tak to se moc, moc těšíme a já jsem ti chtěla říct ještě takhle trošku jako na začátek, že ty jsi pro mě jeden z největších vzorů, protože právě jako tam třeba ta moje mysl a ten můj mindset tak dřív býval takové jako hodně, že prostě třeba něco nezvládnu a pořád jsem se tak jako hejtila a snižovala. Ale od té doby, co tě sleduju, tak prostě mě to velice inspiruje i v tom, že prostě opravdu záleží na té pozornosti, jak my s tou pozorností nakládáme a že to může být všechno úplně jinak. Takže moc ti za to děkuju, za to, co tvoříš. Je mi ctí a opravdu si toho velmi cením. To mentální nastavení je ohromně důležitý. Já jsem si totiž uvědomil jednu věc. Já jsem neuměl pracovat s tím, s cíle vědomosti. Já neměl řád, já neměl disciplínu. Já vím, že to zní divně jako z mých úst, ale opravdu, já jsem byl vzorem, antivzorem jako v disciplíně. A ono to vycházelo například i z toho, že já jsem měl od dětství to vědomí prostě hodně otevřené, nejenom jako v rámci vodnáře, kterým jsme, že? Ale, nebo ty nejsi vlastně vodnářka vlastně. Já jsem právě vodnářka, takže teď se mi osvětlil to, proč právě mám tak jako rozšířené, otevřené to vědomí, protože mě pořád chodí nějaké nápady a inspirace a kolikrát člověk je právě jako nepozorný, jo, a nedokáže si držet třeba ten fokus. Takže děkuji ti, že jsi mi teďka taky vysvětlil. Ano, a hlavně jako nedotáhnout věci do konců. Proč? Protože vlastně přijde něco dalšího a dalšího a dalšího. A vlastně my jsme svým způsobem, nechci říct jako úplně všichni, ale prostě máme ty dispozice vlastně těch vizionářů. Jo? A vlastně vidíme ty přesahy a najednou zjistíme, že prioritní a důležitější už je zase něco jiného, ale právě tam chybí to, dotáhnout to do konce, jo? Jít krůček po krůčku. A navíc jako já jsem právě měl úžasné jako ještě vlivy z toho dětství, protože já jsem byl vlastně celou dobu v rámci té výchovy, potom jsem měl bráchu, ale to už mě bylo o 17 let víc, jo. Ale prostě jako jinak jsem vyrůstal jako jedináček. A navíc muži se z mého života ztratili a vlastně já byl vychovaný maminkou a babičkou. Takže vlastně ještě navíc já tam měl tu empatii a to ženství v tom mužském těle vlastně plus jakoby to nekonečné vědomí rozšířené prostě ohromně takhle masírován.
Vlastně neměl jsem tam ten mužský princip, ten vzor, jo, a to mě chybělo. Takže já jsem si říkal vždycky, ale teď ono to může dopadnout všelijak, jo. Tím pádem já neměl jako ten fokus, jasný, jo, to rozhodnutí, přesvědčení, 100% jdu si zatím a dotáhnu to do konce. Vždycky jsem si říkal, ale to může být ještě jinak, teď je všechno možné právě jako v tom kontextu, že? No, ale já na to přišel. Já si na to přišel teda po svém, protože jsem si říkal, já jsem narozený 18. A ta symbolika i v těch číslech je úplně geniální, aspoň teda, jak já to tam vidím. Tam je jednička, to je ten řád, to je prostě jako ten mužský princip. Ta osmička, to je ten neřád, to je vlastně ten ženský princip. A dvojka, ten únor, je najít vztah mezi nima. To znamená mezi řádem a neřádem, mezi, mezi vlastně tím chaosem a vlastně tou prostě přímočarostí. A já jsem si to uvědomil. A já jsem si řekl, 100% to tak bude. A když to tak nebude, tak to budu řešit tehdy, když co nastane. To je pro mě geniální pravidlo. Protože vlastně, co nám dělá problém jakoby dotahovat věci do konců? Že vlastně od nich o tom začneme pochybovat. A vlastně, když si uvědomím, že to je jenom nástroj, ať to dopadne, jak to dopadne, ale já vlastně si vybírám mentální nástroj, abych vlastně něco dotáhl do konce, abych něco docílil, abych byl v něčem úspěšný. Jo? Takže 100% se nastavím na víru v úspěch. A pokud samozřejmě může nastat cokoliv a nastane to, že se to nestane, tak se tím budu zabývat v té chvíli. To je prostě, tohle to mě vyřešilo hodně. Jo, takže jako já jsem vůbec nepochyboval, že prostě udělám světový rekord. A nicméně, samozřejmě jsme lidi. Mentální nastavení může být silný, ale prostě jsme lidi. Máme určitý potenciál a vlastně máme určité okolnosti, které na ten potenciál působí a někdy prostě ho přebijou. A to se mně stalo asi, já nevím, tak měsíc, půl druhého před tím už datem toho rekordu 20. května, kdy mě nešlo cvičit. Já měl rozbitý lokte do krve, přerušenou šlachu, tady jsem měl takovouhle bouli, nepustilo mě to víc jak 3,5 hodiny v kuse. Guinness nejdřív mi řekl, že vlastně můžu mít přestávky po 55 minutách 5 minut a nebo po 4 hodiny 20 minut. Tak já říkal, super, dokonce jsem takhle dal 7 hodin, jo, s těma přestávkama, tak jsem říkal, paráda, je to skvělý. Nakonec mi to změnili, protože se spletli, protože to porovnávali podle předchozího mistra a ne podle toho úplně posledního, který to dal právě v jednom kuse. A tím pádem já to musel všechno přehodnotit a nešlo to najednou. A teď zodpovědnost vůči partnerům, vůči lidem, který mi důvěřují, jo, a teď se to takhle začalo prostě sesypávat. Ohromně náročná organizace s Guinnessem a okolností kolem. Já neměl ten tým, který by mě držel vlastně v nějakém fokusu toho, abych jako se zabýval pouze tou přípravou. Takže velká vděčnost lidičkám externě, který mě pomáhali, jo, s tím, aby se to dotáhlo. Ale jinak já jsem jakoby si to musel všechno zajišťovat a organizovat. No, a takže se mě to sesypalo. Ale to je právě to. Já jsem si našel jinou metodu. Taky jako velice doporučuji. Já jsem si přijal neúspěch, respektive přijal jsem si, že vlastně se ten rekord neudělá, nebo ho neudělám. Ale s tím, že i když ho neudělám, tak si v tom najdu daleko ještě lepší nějakou daleko lepší přínosnost, než kdybych to dotáhl do konce. To znamená, já nemůžu prohrát, protože buď to dotáhnu do konce a bude to skvělý, anebo to nedotáhnu do konce a bude to ještě lepší. A mě to tak uvolnilo a já říkám prostě paráda, co mám za sebou? Mám za sebou tohle, že jo, mimochodem. Zlaté dno a vlastně člověk se dostane omylem, blábla, do arabského vězení. A vlastně využije toho naopak k tomu, aby napsal knihu,
aby vlastně nějakým způsobem inspiroval vlastně druhé tým, jak to tam zvládlo a podobně a podobně. Takže já jsem řekl, hele, je to jenom vlastně o tom, jak si najdeme i na tom dně to přínosné a není to o tom, jestli to nutně dotáhneme podle představ jako do toho cíle. Takže jako já jsem si zvolil ke konci vlastně té přípravy tenhle ten mentální postoj a to mě ohromně uvolnilo. Jo, a já do toho ušel jako vítěz. Takže taky je to. To je přesně ono, to já jsem chtěla teda říct až na konci, protože na to jsem si teďka nedávno přišla právě, že já. Právě, že to je takové to nastavení si té mentality vítěza. Protože právě třeba, jako já když to řeknu osobně na svém jako příběhu, tak vlastně já jsem dřív měla takové právě to nastavení jako hodně sebekritické. Jo, že prostě nikdy nebylo nic dost a všechno špatně a tam to musím ještě dosáhnout. A najednou já jsem se naštvala a říkám si, sakra, ale vždyť jako to ani není můj hlas. To jsem se naučila někde jako v dětství, jako tady tuhle sebekritiku. A já jsem si normálně, Pepo, v sobě nastavila toho vítěze a já jsem si říkala tak a nazdar prostě, teď se mi všechno daří a i kdyby se mi to nepodařilo na 100% nebo tak, jak si to představuju, tak to bude v pořádku. A právě ta mentalita toho vítěze je jako obrovský, jak to říct, obrovský dar na té cestě tím životem. A to opravdu jako každému doporučuji si s tím tak trošku jako pohrát a možná se i proto rozhodnout, protože vám to úplně absolutně změní život. Je to tak, já občas jako přes internetové prostředí, tak se tam prokliknu na vlastně online televizi a šla nedávno, vím, nějaká taková reklama na rum, jo, což jako samozřejmě tomu neolduju, ale prostě byl tam postarší pán Čechoslovák, který, a teď nevím, jestli úspěšně nebo neúspěšně, to už není jako důležitý, měl jako první přeplout Atlantik nebo celý svět jako na jachtě, tuším. A on jako v té reklamě říkal, každé odvážné rozhodnutí člověka osvobozuje. Jo, a to je ono, to je ten postoj. Tady nejde o to, jestli to zvládneme, jestli to dotáhneme podle představ, ale že prostě ten postoj k tomu životu máme nebojácný, že do toho jdeme, že to jsou pro nás výzvy, už ne strachy blokující, ale prostě už výzvy vedoucí k sebepoznání, vedoucí k posunům, vedoucí prostě k úžasným příležitostem, které by nenastaly, kdyby jsme nevystupovali z toho skleníku. Jo, takže vlastně systém se nás jakoby snaží držet v nějakém rádoby bezpečném prostředí. Jo, už jenom já říkám, jako největší orgán je naše pokožka. Tím přijímáme všechno možné, vlastně včetně živin, včetně vlastně vláhy, včetně kyslíku a dokonce v takové míře, že když jako člověka zabalí do igelitu, tak to nosníma dírkama neudýchá, udusí se. A vlastně, co se nám snaží jakoby prostě říkat, v zimě se teple oblíkejte, jo, a v létě se pořádně mažte silným faktorem. Prostě pořád si přikrývejte ty pory vlastně a tu schopnost prostě mít to napřímo, energeticky. Jo. Já jsem teď 2 roky vlastně na té tekuté formě výživy plus med. Teď jsem si sice udělal jakoby poslední měsíc pár výjimek, přiznávám, protože asi jako jak jsem měl dlouho to nastavení i včetně té přípravy takové docela striktní, tak nějak jakoby asi jsem si dovolil takovou tu křivku nahoru a dolů prostě teď trochu jako zjemnit nebo prostě dopřát si nějaký, asi měl jsem 2x nebo 3x vegetariánské jídlo, ale prostě jinak už jsem se k tomu zase vrátil, protože mě to fakt vyhovuje na tom zůstávat a být dál. Ale chci tím říct, že tyhle ty všechny záležitosti ohledně těch živin nejsou jenom v té tekuté formě nějakých superpotravin, ale prostě jsou v té přírodě, jsou jakoby prostě v těch esencích, které cítíme v tom vzduchu, to jsou výživové vlastně záležitosti. Kyslík, když přijímáme přes tu pokožku a vlhkost, vláha, která je ve vzduchu, dítě vlastně, lidé, kteří si říkají pránisti a jsou i bez vody, tak vlastně se ale musí mít vodu, jo, prostě v tom těle, tak se koupají například ve vodních prostě různých zdrojích a vystavují právě tu pokožku té přírodě. My jsme schopni tohle to všechno mít, ale když nám řekli, chraňte se, blokujte se, prostě bojte se, no tak jako pochopitelně ty přirozenosti se nám prostě takhle schovaly.
Takže prostě pro mě je dobrozvyk konkrétně návrat. Návrat k těmhle těm přirozenostem, jo, ke schopnostem prostě, já tomu říkám, no ještě jako navíc jako ten vodnář, že, jo, že mě na tom baví prostě ta čím dál větší nezávislost. Jo. Svoboda prostě, spolehnout se kurník na sebe, na to, že to zvládnu, ne jak to má být. To je hlava, to je podmíněné. Když jsem zafixován nad tím, ne, já chci mít hezký vztah, ne, já chci mít jakoby prostě hezké bydlení a hezký penízky a hezký tamto a tuto a tady to, tak jsem prostě závislý. Jo? A já byl v životě šíleně závislým na ženách, na vztazích, na spousty věcech. A vlastně ne, jako vodnář mě to šíleně jako vyrvalo. A teď jsem jakoby prostě se začal spoléhat na schopnost být sám se sebou, být spokojeným, vlastně zvládat ty věci bez oblečení, bez jídla, když to řeknu blbě, ale i svým způsobem bezpeněžně, jo, jde to všechno, to není jako, že bych to odmítal, já to přijímám, ale prostě v rámci opravdu té svobody a ne jako závislosti na tom. Je to skvělý, no. Naprosto ti rozumím. Já bych teďka ještě chtěla vyzvat diváky, protože jsme neřekli, že vlastně, že jsme v živém vysílání, takže se můžete tady Pepi klidně zeptat na nějaké vaše dotazy, anebo nám klidně můžete psát do komentářů nějaké vaše zkušenosti, jak jste třeba překonali nějaké svoje zlozvyky. A Pepo, já mám na tebe ještě otázku. Takovou jakoby základní, co se týče základní práce s tou myslí. Když třeba například... Jsi byl v tom planku a vedle tebe je někdo, kdo třeba netrénuje nebo nepracuje s tou myslí. A teď ta mysl začne nějakým způsobem nám tam dávat právě ty překážky. Třeba už to nevydržíš, prostě to nemůžeš dokázat a tak dále. Jak ty teda pracuješ s tou myslí, tak aby tě vlastně tyhle ty řeči o té kritické mysli nebo že to nezvládneš, aby tě to neobtěžovalo? Co je ten základní tvůj jako postup, jak s tím pracovat? Není to jenom o lidech jako kolem nás, je to i o těch podmínkách. Jo? Nejčastější otázkou, kterou jsem dostával vlastně po tom planku, jestli mě nerušil ten hukot, hluk té podpory, která byla skvělá, ale bubnovalo se neustále a byl tam jako řev a jako, jestli prostě mě to nevyvádělo z té koncentrace. A já jsem právě řekl, ale to je přesně ten způsob, proč můžu být tak dlouho v planku. Když prostě chci, tak si beru tu energii z té podpory a když potřebuju vypnout, tak se schovám do sebe a izoluju to. To znamená, já si vybírám tou pozorností, čemu se budu věnovat a nenechávám si ji strhávat tím, čím nechci. To je právě vlastně ten trénink, který jsem si postupně, dalo by se říct, dostal do téhle z té vlastně úrovně tím, že jsem například při tom otužování a bosém běhání vlastně na sněhu a v zimě, ne, že bych miloval zimu v žádném případku, ale prostě já jsem se učil zvládnout tu nepříjemnost té zimy tímto způsobem. A tak jsem vlastně trénoval například pozornost. Proč bych jí měl věnovat té zimě, když mě vadí? Tak ji budu věnovat jako třeba miniaturnímu teplu uprostřed vlastně té zaťaté pěsti, kterou kmitám při tom běhu. Jo? A tam se schovám. Vědomí, kam ho budu prostě posouvat. To znamená, začal jsem si vybírat, čemu se chci věnovat. A tohle to mě ohromně potom pomohlo i v tom planku a pomáhá samozřejmě v běžném životě. Tady to není vůbec o tělesných výkonech, ale vlastně o tom, že nám to pomáhá v tom životě. Přesně tak nepodléhat různým manipulacím, takzvaným nevyžádaným radám, jako by být sebelepším, že? A tak a vlastně zůstat v sobě, v klidu, bez ohledu na to, že prostě s druhými nesouhlasíme, ale nemusíme s nimi bojovat. Mně se líbila reakce Tomáše Lukavce, který vlastně dal koment jakoby prostě pod ten můj pokus, nebo rekord, ne pokus, tak vlastně, kdyby ne tímto způsobem, ale kdyby vůbec všeobecně lidi se naučili svoje vnitřní konflikty a nepohodu, jo, která právě při tom planku samozřejmě je veliká, řešit v sobě, tak by ji nemuseli ventilovat jakoby do vnějšího prostředí. Nemuseli by se dohadovat, válčit mezi sebou.
jo, překřikovat se, kdo má jakou pravdu. Já totiž vlastně, pokud se mně něco nelíbí, tak si uvědomuju, že je to mé. A pokouším se to zvládnout v sobě s tím, že to neznamená, že přistupuju prostě teda na hru těch ostatních. Vůbec ne. Ale prostě můžu to dělat bezemočně. Jakmile prostě do toho dám naštvanost, tak tím pádem vlastně já mu odevzdávám energii právě tomu, kdo by mě mohl právě štvát. Takže proč bych to dělal? Energii si zachovám a přesto s ním můžu nesouhlasit. Takže vlastně naučil jsem se pracovat díky tomuhle z tomu tréninku s tou pozorností. Jo? A to je, řekl bych, jakoby to, co mě nějakým způsobem dopomohlo k tomu, že prostě už v tom světě se teď jakoby říká hodně, že vlastně on to dál jako takhle úžasně a vlastně předtím měl natrénováno jenom 3,5 hodiny v kuse a tam jsou ty přesahy, jo? To, ta ukázka toho, že to není vyloženě o tom natrénování, ale o tom fokusu. Byl to ten den, kdy jsem to měl udělat. Proč bych to dělal předtím? Proč člověk dělá nějaký výkon předtím, než ho chce udělat oficiálně? Aby se přesvědčil, že na to má? Jednoznačně. Ale to znamená, že tomu nevěří, že na to má. To je ta druhá věc. Jo. Takže vlastně já jsem si uvědomil, že pro mě je silná tady ta věc, abych to ukazoval a předával. Nechci samozřejmě se na to spolíhat a být zase nezodpovědným, jo? Protože jako vykašlat se na to, jenom že to dám a potom jako by prostě to nedat a zklamat jako partnery a vědět, jako, že jsem pro to neudělal maximum, to je taky blbost. Ale prostě najít si jako by tu zdravou hranici, co pro to člověk udělá a co už je přes a nevyčítat si to a nastavit si to jako by prostě na pohodu. No a tak jako to se povedlo, no. Hele, super, ještě jednou ti gratuluju, takhle i veřejně. A já bych jenom, mě napadla, dneska jsem si na tebe totiž velice vzpomněla, jela jsem, krása, gratulujeme. Je to tam, paráda. Já bych měla ještě k té pozornosti takovou, jako zase takový můj osobní příběh. Teďka nám začaly ty tropické dny, že jak všichni prostě upozorňují na ty tropické dny, tak já jsem si na tebe vzpomněla, jak ty si tenkrát v tom Tajsku trénoval taky ten plank. A když jsem dneska jela mým autem... Pardon? Byla Šri Lanka. Do Tajska teprve to, ale... Ano, tak Šri Lanka, no. Super. A já jsem jela tím kabrioletem a teďka už mi tam mysl začala říkat... Pane bože, to je horko, už jsem cítila, jak prostě se mi začíná jako dělat špatně, jo? A teď tam mysl to ještě kumulovala, ty myšlenky, jak vlastně je to prostě úplně jako hrozný, že je takový horko. A já si říkám, teď jsem si vzpomněla na tebe, říkám, když to ten Pepa na té Šri Lance zvládnul v planku prostě x hodin tam trénovat na sluníčku, tak jako přece to tady v Česku taky zvládneme. A já jsem si právě vzpomněla na to, co jsi mi říkal na jednom ze svých tréninků, kde jsme se potkali na kampě, že právě, že si hraješ s tou pozorností. A já jsem si říkala, tak a dost, nebudu se tady soustředit na to, že je mi horko, ale budu se soustředit na něco krásného. Tak jsem začala vyhledávat tamhle květinu, tamhle paní, která měla krásnou sukni. Jo, a prostě najednou ta pozornost byla jinde a už mi vůbec žádný horko nevadilo. Takže to jenom chci říct jako pro nás, jako tak lidi třeba, co si jako občas stěžujeme na nějaké jako okolní podmínky, že opravdu stačí si to tak v té hlavě přehodit a hrát se s tím, vyhledávat tu krásu v tom okolí. To je první věc, je to fakt. Spousta lidí, který se zabývá osobní rozvoj, tak rozhodně... budou kejvat na to, že čemu člověk dává pozornost, tomu dává energii. Víme to, je to tak, opravdu to funguje. To je vlastně výcvik tím, tou výchovou, tím systémem, jo? Že vlastně něco negativního, co by nás mělo ohrozit, okamžitě jakoby ta pozornost tam jde dál, okamžitě to kumuluje, okamžitě to zvětšuje. Ten nilský komár, který je tamhle vlastně několik tisíc kilometrů už u nás, tyjo, do prčic, jako za chvilku bude tady, už jenom pár tisíc kilometrů a štípne mě, rychle bočkovat. A prostě to je mazec, jako jo. Člověk je na ulici, jo, a vlastně teď projede sanitka, houkačka, jako všichni koukají, jako by Ježišmarja, co se děje, to stejně tam nic nevidí, nikoho tam nemůžou vidět, jo, ale hned to strhne tu pozornost a hned to začnou zvětšovat. To není o tom, že člověk by měl být
neangažovaný, ale prostě uvědomovat si, čemu propůjčuje vlastně právě tu energii a tu pozornost. Jo? Můžeme pomoct, ale prostě takovým tím stoickým klidem a tou podporou, a ne vlastně to, že budeme vystrašený, ustrašený, zděšený a vlastně emočně prostě rozkejvaný. Tím naopak, jakoby prostě tomu prostě ublížíme ještě. Jo? Takže vlastně jedna krásná taková příhoda z brněnského, od brněnské přehrady, od Priglu, jako Maravací ví. Tak prostě bylo to v létě, už před x lety, takže jsem tam byl krásně prostě. Najednou přišel mráček, lidi se koupali prostě a začalo pršet z toho mrášku. A ty lidi vybíhali prostě z té vody a běželi se schovat, aby nezmokli. Ten program zafungoval úplně šíleně. Lidi byli celý mokrý z té vody a běželi se schovat, aby nezmokli. No, prostě fakt, to je šílený, jak jako prostě my to máme navočkovaný v těch hlavách a naprogramovaný. Tak jenom začít si to samozřejmě uvědomovat, postupně prostě z toho vycházet a uvědomovat si, že vlastně my vlastně máme právo vybírat si, co chceme, jsme zodpovědní za svůj život, za svoje emoce, prostě bez ohledu na to, co se děje. Samozřejmě jsme pořád lidi, takže jakoby některé věci nás zasáhnou víc, některé míň, ale prostě tím postupním tréninkem, uvědomováním si, tak se nám ten život jako ohromně prostě zjednoduší a zpříjemní. Jo, prostě já říkám jednu taky záležitost, která mě mentálně taky hodně pomohla. Pro mě funkční placebo je prostě větší realitou než tou, o které mě přesvědčují jakýkoliv vědci, doktoři. Je mi jedno, že prostě že to prostě je vyzkoumaní a že všichni to tak dělají. Je mi to fuk. Jestliže mě to funguje jinak, tak pro mě to je skutečné to jinak. Jo? A je to otázka opravdu víry. Silné, dostatečné víry v to, která mění tu hmotu doslova a do písmene. Ne náhodou se říká duch nad hmotou. Ve zdravém těle zdravý duch, obojí dohromady prostě funguje. Takže uvědomovat si tu naši schopnost, můj výborný kamarád náš, myslím společný Honzarák, ten by mě tady jako kvitoval a prostě my můžeme opravdu vlastně ta kvantová pole měnit, tím pádem měnit jakoby vzhled těla, měnit jeho zdraví, ale prostě dokonce i mládnout. A já čekám každým dnem, že se mě ozve docent Aleš Kroužecký z Ústavu sportovní medicíny při Fakultě tělesné výchovy Plzni, aby mě po roce udělal už ten druhý test, kde metabolický věk bude menší, než jsem měl loni, abych potvrdil, že prostě to tak může být. Jo, tak těším se na to, samozřejmě hraju si s tím, ať to bude jakkoliv, ale jako prostě i věci uznávají, že ta regenerace může jít jakoby zpětně, jo, opravdu v té metabolické podobě. My můžeme mít starší tělo, než jakoby je náš skutečný věk, anebo mladší, a dokonce prostě může být ještě mladší, jako třeba za další rok. Záleží prostě, co pro sebe děláme, co do sebe dáváme, na sebe, kolem sebe, jo, jak myslíme, jak se hýbeme. To všechno prostě dohromady samozřejmě může tak svým způsobem kvantová pole, která jsou zhuštěná a my to proto nazýváme hmotou nebo právě tím tělem, tak úplně měnit. Protože jsou to elektromagnetické částice, je to energie, je to vlnění. Jo? Akorát, když je koncentrované, čuk, vidíme to, protože vlastně jsme schopni to vidět od určité frekvence. Ale prostě stejným způsobem my můžeme jakoby na ta kvantová pole působit naší myslí a především naším srdíčkem, protože emoce má ještě daleko silnější vliv na cokoliv. Když jsme vděční, tak samozřejmě prostě ta vděčnost naše tělo prostupuje a vlastně nejenom ho léčí, ale omlazuje jednoznačně. A ty jsi toho krásný případ, protože ty záříš čím dál tím víc, vždycky, když tě vidím, tak záříš ještě víc, takže paráda. Děkuju, ještě, že to sluníčko už konečně zašlo, protože před chvilkou tady na mě házilo krásné odlesky. Odlesky.
Tak Pepo, zaměříme teďka pozornost, jak jsi říkal s tou pozorností, tak zaměříme pozornost na změnu těch zvyků. Už se nám tady hromadí dotazy postupně. A já sem dám dotaz od paní Evy nejdřív. Takže Eva se ptá, dobrý den, jak se zbavit sebedestruktivního zvyku? Jak odhalit, co mi dává pozitivního na nevědomé úrovni, když vědomě ho nechci, ale nedokážu s ním pohnout? Jak odhalit, co mi dává pozitivního na nevědomé úrovni, když vědomě ho nechci? Jo, dobře. Ty vlastně různé změny, tak samozřejmě chtějí činy, protože ono jenom o nějakém vlastně filozofování jsem zjistil, že to není. To člověk jako by samozřejmě může nejdříve si spoustu věcí uvědomovat a tím začít. To je v pořádku. Ale prostě pokud proto nezačne něco fyzicky aktivně dělat, tak ono se to nepromítne do té fyziky, do té chemie toho těla, do toho prostě, co začnu v sobě cítit a dokonce i myslet. Takže první věc je jeden vědomý program, který vlastně se snaží, nebo vědomý, já bych to řekl jinak, to je právě nevědomý program. To je program vlastně mysli, který říká, že vlastně budu spokojený tehdy, když přijdu na všechno, co mě tu spokojenost blokuje. Tohle to prostě já jsem si dřív velmi, velmi hodnotně prostě řešil. Jo? Příčiny, prostě důvody v dětství, v životě, v minulých životech. A prostě pořád jsem se zabýval jakoby hledáním. Ale pak jako nějakým způsobem jsem se toho nějak jakoby, už jakoby doplnil, jo, prostě dopil ten hrnek, jako ten šálek, jakoby do toho dna. A říkává, jo, vždyť, hele, když si to člověk uvědomí, budu-li se zabývat, zase je to o té pozornosti, ano, budu-li se zabývat tím, co mě blokuje život, tak vlastně neustále se zabývám blokacemi mého života. Budu-li se zabývat ovšem tím, co mi neblokuje život, to znamená životem, to znamená začnu to žít a vykašu se na to, abych jakoby zjišťoval důvody, proč to nejde, tak vlastně tím pádem změním zase jako tu pozornost. Takže tohle to mě ohromně pomohlo, to bych jako doporučil uvědomit si, zdali to je vůbec možné, samozřejmě chápu, že v jistých jako mentálních nastaveních to ještě možné není, ale prostě pokud je to aspoň z části uchopitelné, mentálně uchopitelné i logicky, co jsem teď řekl, tak pokud to jenom trochu jde, vykašlat se na minulost, vykašlat se na příčiny a to je první věc, jak změnit jakoby stav té mysli a nastavení. A teď druhá věc. K tomu, aby člověk, jak už jsem řekl, to cítil fyzicky, chemicky, tak je potřeba prostě dělat pravidelné změny. Ovšem takové, které vlastně jsou pohodové, mírné, ale ohromně důležitý a je to na prvním místě, je pravidelné. Tak, aby to neomezovalo ten náš běžný život. To znamená, máme pracovní život, máme rodinný život, máme různé starosti, zájmy a podobně. Jo? To chápu. Neznamená to, že teda vlastně je máme nějakým způsobem rušit, narušovat, ale je spoustu prostě prostoru i času, i přesto, který můžeme efektivně využít v rámci těch změn. Já jsem si například uvědomil, že já jdu třeba někam a vlastně už ten čas té chůze někam můžu využít jakoby například v rámci toho takzvané, jak se tomu říká, suchého otužování. To znamená, když je to v zimě, protože otužování mimochodem je opravdu jedna procedura, velice zdravá, která pomáhá být člověku samovolně šťastným, protože prožívá automaticky prostě ten život přes kontakt jako s tou zimou. A když se s tím naučí pracovat, nejenom, že mu to otužuje prostě zdraví, imunitu, ale prostě
automaticky se začne cítit štěstím. Já si dovoluji říct, že téměř úplně každý otužilec řekne, že prostě cítí euforické stavy jakoby v té chladné vodě. Jo. Nikdo není úplně jako prostě zamračený. Prostě každý mu to roztáhne nějak ty koutky nebo minimálně jakoby prostě začne jako no, něco... ale no. pokud s tím nebojuje, to je docela zásadní. O tom jsme se ještě právě nebavili, protože oni jsou jasně. Právě ty dvě polarity. Jo. Buď prostě s tím diskomfortem prostě bojujeme. A to je prostě blbý. To si asi každý zažil. A nebo naopak prostě se uvolníme do toho procesu a necháme, aby nás to třeba dobíjelo, jo? Nebo prostě takhle prostoupilo. Rozumím. Co si o tom rozumím. Myslíš? Určitě, určitě. To 100% jakoby potvrzuju. Já jenom, aby to bylo nějak uchopitelné pro paní Evu. Takže vlastně ta změna myšlení, nezabývat se tím, proč se mě nedaří a co mě strhává vlastně, ale rozhodnout se, že já to chci změnit. To znamená dělat proto cílené kroky. Jedním z nich je vlastně to otužování. A to vůbec nemusí být v rámci jakoby nějaké extra náročnosti. Jak říkám, aby u toho člověk vydržel a ten návyk se vybudoval, tak je potřeba mírnou formou, ale pravidelnou. To znamená, že když jako člověk zakončuje například sprchu, tak vlastně si dá oraženou lehce vodu, třeba nejdříve na nohy. Postupně prostě si na to zvyká, ale prostě důležitá je vždycky ta pravidelnost, aby to začlenil jakoby prostě do toho denního režimu. To je prostě jedna věc, aby člověk byl uvolněnější, neřešil spoustu věcí, prostě, které řešíme a který vlastně, díky kterým vzniká diskomfort. To znamená, je mi zima, je mi horko, jaký bude počasí, mám si vzít deštník. To jsou ohromné prostě věci, které nás jako svazují. A vlastně člověk se cítí líp, samozřejmě tím pádem vlastně má lepší zdraví, neřeší nemoci, nachlazení a tyto věci, jo, postupně, pochopitelně, není to hned. Ale prostě to je cesta, která je pro každého jinak dlouhá. Pro někoho může být relativně kratší, pro druhého zase delší, ale prostě pro každého je stejná. Když to člověk bude opravdu pravidelně dělat, tak vlastně ten komfort toho zdraví, ten komfort toho, že je v pohodě i v nepohodě, tak se mu bude zvyšovat. Takže za mě já nechci jakoby vyloženě dávat otužování jako number one, ale prostě je to vlastně technika, která když se dělá postupně, příjemně, ovšem pravidelně, pokud možno i třeba právě hravě, tak vlastně vydrží a pomůže. Další technikou, já to všechno popisuju právě vlastně v té nové knize Příručka do nepohody, kde tam není to jenom o těch 100 technik mentálních v té hlavě, který tady popisuju a který mě pomohly opravdu v životě, ale je to vlastně i o tom, jak vlastně ty techniky používat, protože vlastně k tomu potřebujeme mít tu sílu. Když člověk je v nějakém traumatu, tak kašle na nějaký programy, tak je mu prostě blbě, nemá na to sílu. A vlastně k tomu, aby člověk došel do té své vnitřní síly a potom si mohl přes ty programy opravdu změnit život na všech úrovních, tak jsou důležité ty pravidelné, jemné prostě záležitosti, které ho k té síle prostě dovedou. Takže otužování. Druhá věc. Pohyb. Skutečně jenom prostě příjemný a zábavný pohyb. Jo? Jsou tři druhy vlastně různých pohybů. Každý máme jiné dispozice, ale já říkám, vždycky je to o způsobu a ne o výmluvě. To znamená, i ten ležák, když to řeknu do extrémní poloze, tak může hýbat očima například. Jo? Jako dá se vždycky vynalézt jako ta forma, která je možná. Takže pohyb, tam jsou tři důležité oblasti v tom pohybu. První je vlastně protažení, jo? Opravdu je uvolnění, ať už je to yoga, ať už je to pět tibetanů, ať to je prostě stretching, intuitivní protahování, velice důležitá záležitost. Pak je to samozřejmě zpevnění, no já teď budu lobovat logicky, prostě stačí 30 vteřin, minuta, jako fakt víc není potřeba toho planku, jo, ten je opravdu na ten vnitřní korpus stav ideál, jakoby to, co se týká toho cviku. A vlastně, když k tomu se přidá
cvik zvaný druhý Tibeťan, to se nechá vygooglit, který to je, nohy a hlava prostě k sobě, leží člověk na zádech s nádechem a s výdechem to zase položí ty nohy a tu hlavu. A přidá se k tomu ještě jeden cvik nenáročný, kdy vlastně přitáhne bedra k podložce a dýchá si jenom vlastně do té bederní oblasti s tím, že zase zvedá hlavu, nádech, výdech, tak se zase zpevňují vnitřní břišní svaly. Ty cviky jsou hotové v jedné sérii, když řeknu minuta plank plus 21 opakování toho a 21 toho maximálně, tak vlastně tři série se udělají. Je to fakt nenáročný a vlastně za 5-7 minut je hotovo. A můžu garantovat, že člověk cítí zpevnění tělo úplně fantasticky. A 5 až maximálně 10 minut času jakoby denně si myslím, že opravdu vždycky nalézt jde. Takže zpevňovací cvik nějaký podobný a čas od času ten dynamický. Stav ideál 2x, 3x v týdnu. To znamená, není to o běhání, není to o cyklistice, ale může být. Může to být o tanci, může to být o jakékoliv nějaké dynamické prostě běhání, nebo běhání, skákání, čehokoliv, jo? Ale prostě, aby těch 20 minut tam nastolili ten aerobní efekt a vyplavili se endorfiny, to je fantastická věc, jo? Prostě nemusí to být nic náročného a nemusí hledat, jak být šťastný. Prostě najednou to tělo díky těm endorfinům šťastné je. Proto se na to buduje, a to je právě ta nezdravá forma, ta závislost na tom pohybu, že prostě člověk chce být šťastný přes ten pohyb. Jo, a to je jenom prostředek, zase pomůcka. Takže vlastně opravdu ten pohyb, když se dělá pravidelně, nenáročně, tak jako by prostě to zlepší sebedůvěru, cítím se líp v tom těle, je mi prostě celkově líp, takže prostě proč ne? Naopak to tělo pozve znovu a znovu a znovu. Není to o vůli. Tam to není o vůli. Jestli to dělám prostě tím, že dělám to zábavnou formou a dělám to příjemně, tak vlastně tomu tělu je dobře, já se k tomu nenutím a ono mě pozve, abych šel znovu do toho druhý den. To je skvělý. Jo? A nemusíme jakoby mít, já opravdu neměl prostě to nastavení přes vůli, v žádném případě. Takže pohyb, otužování, výživa velice důležitá záležitost. Jo, samozřejmě jídlo, krom toho, že nějakým způsobem si myslíme, že nám dodává nějakou energii, tak ale hlavní moment, protože tu energii do sebe můžeme opravdu i v rámci těch živin dodávat různým způsobem, ale hlavně nám psychicky pomáhá. Jo, to znamená, cítíme se naplněni, uspokojeni, ukotvení, prostě stáhne nás to jakoby uzemní. Takže vlastně uvědomit si, že to je sice fajn, ale na druhé straně nás toxikuje, zanáší. Uvědomit si prostě, jestli tu výživu, já mluvím o výživě, protože ono už v těch slovech, jako potraviny, otraviny, jo, strava, trávení, otrávení, prostě je i nějaká ta podprahová informace, tak proto já říkám, chci být živý, tak budu dávat jakoby do sebe výživu, to živé. Jo. Takže odlehčit v rámci možností a pomáhat si jakoby v rámci toho psychického klidu a pohody, například v mém případě je to dýchání. A to je další technika. Dýchat si do břicha, do bránice, sklidňovat se, hluboké dýchání, prodýchávání. Ono totiž tep srdce nebo srdíčko a dech jsou automatické funkce těla. Na ty nemusíme myslet. Ale co můžeme udělat? My můžeme je přenastavit. To je fantastický. Takže automaticky budou fungovat, ale v jiném režimu. Takže vlastně já jsem zjistil, že když jsem opakoval dýchání do břicha a vlastně například vydechl jsem si do něj, nafoukl jsem si jej, zadržel jsem dech a soustředil jsem se na to, že v bříšku mám plnost, spokojenost, hojnost. Jo? A až potom jsem jakoby, to přerušil, vydech a znovu to udělal. A vlastně mě se to zautomatizovalo. Já na to nemusím myslet. Ten dech se mě prostě takhle zvnitřnil
A proto i třeba při tom planku já dýchám tímto způsobem, dýchám v různých situacích, vůbec na to nemusím myslet. A vlastně ten dech mi vypnul pocit hladu. To je právě ta psychická vlastně věc, kterou to vyvolávalo, prostě to jídlo. Jo. A teď už můžu si volit jakoby, ty živiny formou, kterou já chci, a nikoliv jako kterou mi moje bříško a nebo respektive vlastně žaludek a hlad velí. Jo. Takže tohle to jsou jakoby takové základní věci, dýchací techniky, výživa, pohyb, otužování, přijímání výzev, jo, jako skutečně jít do toho, ať to dopadne svým způsobem, teď nechci říct úplně, jak to dopadne, ale prostě bez ohledu na to, jestli to zvládneme, ale jít do toho, odvážit se, umět jakoby prostě čelit těm věcem tím, že do nich půjdu, i když se mi to poprvé, podruhé nepovede, ale po třetí už jo, protože vlastně jsem se proto rozhodl a začal jsem proto něco dělat. Takže omlouvám se, bylo to možná trošku obšírnější. Já popravdě, my jsme se tady s Verou jakoby bavili ze začátku, že jsem říkal, Ježíš, já zjistil téma, že má být vlastně, jak změnit zlozvyky na dobrozvyky. A já říkám, ale jak se to dělá, pro Boha? Já totiž, jako, jak vlastně, já už tohle to neřeším, řešil jsem to v jistém období. Tak vlastně najednou už jsem jakoby tak trochu zapomněl, jak to je. Jo? A tak říkám, taky, já bych si asi o tom měl něco přečíst sám od sebe, co jsem o tom napsal kdysi, nebo co mám na stránkách. Tak to je taková sranda, že opravdu, když tu pozornost odpojíte, tak najednou prostě už to nemáte potřebu nějak jako vyřešit. Ale prostě v té příručce, popravdě, teď nechci jakoby za ní lobovat, ale je to shrnuté, to je pravda, že vlastně dokonce to začali teď i v některých firmách, kde jsem měl vlastně nějaké povídání a přednášky, tak jako pro zaměstnance jako by kupovat jako studijní materiál. Takže, takže jako, kdo si tam prostě potřebuje najít to, co chce, tak si to tam 100% najde. Jo. Já nechci říkat to každému, co má dělat, to v žádném případě. Já můžu mluvit o svých zkušenostech, co mě pomohlo. Nehledě k tomu, že prostě každý má jinou tu dobu toho, než jakoby ten svůj život prostě změní tak, aby prostě s tím byl spokojený a šťastný. Takže vlastně nejde o to ordinovat jakoby prostě každému, co má dělat. To ne. Jenom já můžu prezentovat své zkušenosti a kdo si z toho, co odnese, tak jakoby prostě ten to si odnese. A je to tak v pořádku, já to tak dělám vlastně i od druhých, že nekopíruju. Velice důležitý je, prosím vás, najít si svoji cestu. Jo, já vím, že to je někdy obtížný, ale tím, jak člověk se posouvá v tom sebevědomí, sebedůvěře, tak vlastně najednou ji začne vidět, vnímat, cítit. Jo? A změní se vám energetika, to nastavení. Já měl dřív ohromnou nesebedůvěru, nesebevědomí. A já hledal to štěstí a spokojenost co nejdál někde mimo sebe. To znamená, jezdil jsem do Německa jako pendler, hledal jsem tam prostě lepší peníze, desítky vztahů, pořád nešťastný, zaměstnáních a ve všem, jako co jsem začal dělat. A najednou prostě nevěřil jsem si, nevěřil jsem si. A najednou prostě se to začalo měnit postupně tím procesem, se procházel tím osobním rozvojem a tím sebepoznáním. No a dneska to je tak, že vlastně já vlastně si věřím a vlastně můžu díky tomu prostě být inspirací pro druhé. Ale funguje to i opačně, jo? Já se nechávám inspirovat, nechávám se inspirovat sportovcema, nechávám se inspirovat lidmi, kteří si něco prožili, mají opravdu co říct, zvládli něco, co třeba vlastně si myslí, že není tak podstatný, ale pro mě to je ohromná třeba síla, kterou já v tom vidím. Takže vždycky si v tom najdu nějakou inspiraci pro sebe, že jednostranně by to nikdy nefungovalo. Já nemůžu být inspirací, kdybych se sám nenechal inspirovat. Jo? Takže vnímejme to jenom jako inspiraci. Nevnímejme to jako by slepé návody. To jsou ty guruismy, kdy prostě každý řekne, hele, takhle to máš mít a hotovo a takhle a tuhle.
Ne. Já se můžu podělit o své zkušenosti, jsem rád, když někoho něco malinko z toho osloví. A jak já říkám, já do toho světa, protože to je fenomenální věc, ty brďo. Já jsem normálně vlastně zjistil, že ten rekord nebo to video oficiální od toho Guinness World Record vlastně vidělo na sociálních sítích, přátelé, 100 milionů lidí. 100 milionů lidí. A když k tomu připočtu news, zprávy, o kterých nevím, kde všude byly, ale prostě kamarád z vězení arabského Holanďan, jeden ze tří Evropanů, který tam se mnou seděl, tak mě poslal takový screenshot, jakoby prostě videjko z holandské televize s titulkama holandskýma pod tím, co já říkám, tak to šlo prostě v holandské televizi. Španělé mi psali, jako to prostě Španělé inspiruje, protože to šlo ve zprávách ve Španělsku. Dokonce můj právník z Emirátů arabských, jako který tam byl najat, tak mě to poslal, že to šlo v emirátské televizi. No prostě fen, úžasný, jako byl jsem z toho nadšený. A chci tím říct, jako co to všechno prostě může potom najednou jako způsobit, jo? Že můžeme opravdu dělat věc, která nás těší, je velice důležité prostě dělat to pro sebe, přátelé, opravdu pro sebe. To není egocentrický, je důležitý naučit se mít se rád, věřit si. Ovšem vnímat, že díky tomu můžeme být prospěšní. A vlastně, když to potom šíříme jakoby do toho světa, tak najednou člověk vlastně se má rád, a navíc vlastně může být užitečný. Dělá něco, co prostě užitečný je. A to je fantastická kombinace. Takže asi takhle. No. Postupně prostě nechat se inspirovat, nacházet svoji vlastní cestu. Já když jsem poprvé běžel vlastně ten sníh jako bosej a uběhl jsem po něm 25 kilometrů a lidi, wow, ježišmarja, tyjo, ty běž si rekord, ty děláš Wim Hofa. Já říkám, kdo to je? Já tehdy nevěděl, kdo to je. Říká, jo, to je to dýchání a jaký ty děláš? A já říkám, já dělám jiný. A jaký? Řekni, řekni. A já říkám, no, to moje se jmenuje Horký šálek. Já jako úcta samozřejmě Wim Hofovi dýchání, pak jsem se o tom samozřejmě dozvěděl i o Wimovi, úžasný člověk, ale a inspirátor. Ale prostě chci tím říct, že vlastně našel jsem si svůj způsob. Jo, proto jsem to jakoby odlehčeně řekl jakoby ve spojení se svým příjmením. Takže prostě opravdu ta naše cesta je ta nejlepší cesta a nehledejte ji hlavou, hledejte ji přes srdce, dělejte vlastně to, co vás baví, ale je i pro vás prospěšné. Takové rčení od Shri Chin moje zní, udělej dnes pro sebe to, za co ti budoucí já poděkuje. To znamená, když já si dám paňáčka teď, protože mě to prostě uvolní, nebo si dám cigárko, protože taky samozřejmě myšlenka jakoby tím odejde, nebo se sklidním v rámci nějakého meditačního dýchání. Fajn, ale budoucí já, tak to zase jakoby tam to poděkování nebude. Tohle je docela dobrá věc, kterou jsem si uvědomil, že, která to může rozlišit, protože záleží na tom, kdo jak chce prostě ty změny provést daleko sáhle. Jo? To není o tom, že nemáme kouřit, to není o tom, že nemáme pít alkohol, ale prostě tím, že to postupně omezujeme nebo měníme, tak se nám lepší jakoby prostě ta komfortnost toho života a uvědomit si, že to je prostě ta cesta vedoucí k tomu, aby prostě to pro nás bylo opravdu do toho budoucna přínosné. A nejenom v té chvíli, že nám to pomůže zapomenout, uvolnit jakoby tu přeplněnou hlavu těch myšlenek. Jo? Takže to je jenom ještě taky taková doplněk, který mě hodně pomohl. To je velice důležité, určitě, protože můžeme potom lépe rozlišovat to, kam vlastně směřujeme a jestli to je s tím v souladu, s tím naším záměrem třeba. To, co děláme třeba ten den předem. A ještě fantastický je, že prostě potom už není pochybnost, jo? Protože vlastně jakmile se na tu cestu vydáte a jste v souladu s ní, a jednoznačně úplně krásně to poznáte, protože vlastně, ať to nazveme vesmír, ať to nazveme životem, osudem nebo čímkoliv, tak vlastně oni nám ještě jakoby dopřávají všichni, jo, dohromady, včetně Boha, nebo to je jedno. Prostě je to fantastický, takže vlastně
místo toho, aby prostě jste byli úspěšní, tak vy jste nad očekávání jakoby prostě ještě dál. A je to nádhera. A to je vlastně potvrzení toho, že jste na té své cestě a že to je v pořádku. A zase, když jakoby prostě jsou tam klacky a to, tak to není ono. Tak to není ono, tak to je tam třeba vlastně změnit. Změnit něco. Nejdříve to mentální nastavení a postupně ty kroky vedoucí vlastně k tomu sebevědomí a sebedůvěře. A opravdu, říká se, opakování matka moudrosti. Moje vysvětlení tohohle rčení je v tom, že matka je zrod života. Aby se mohla jakákoliv změna zrodit a fungovat a žít a ožít, tak musí být opakovanou. My jsme prostě jako počítač. Myšlenky nám tvoří software a tělo je hardware. Podle toho prostě fungujeme. To znamená, změníme-li mysl, tak změníme fungování těla a nastavení těla. Ale prostě to samozřejmě musíme dělat funkčně s těmi prostě změnami pravidelnými. To znamená, opravdu, když už začnu cvičit, tak ale prostě příjemně, pomaličku, ale pravidelně. Jo, aby ta změna se mohla ukotvit. Aby se to tam prostě to... Já uvedu jednu příhodu, jeden příklad. Na těch je to vždycky nejlepší. Kamarádka mě před pár lety prostě řekla, hele, já vím, že ráda sportuju, ale jedno ze sprostých slov, který prostě pořád jako tak nějak nemusím, tak je slovo běh. A co mám dělat? Já bych ráda začala, ale... A já řekl, hele, víš co, tak nejdřív. Vykašli se na to, že prostě hlava ti říká, že běh je obtížný. Musíš běžet nějakou technikou, nějakou vzdálenost, nějakou rychlostí, nějak u toho dýchat. Úplně se na to vybodni. Jdeš někam do lesa, aby tě nikdo neviděl, aby tě to neznervozňovalo, že tě vidí. A normálně, po poběhni, výskni si, zatoč se dokola, jupí, juchu, poskoč si. Udělej si prostě to úplně hravě, jako to dělají děcka. Děcka neběží kvůli tomu, když teda vlastně nemají nějaké závody nebo je nenutí, jako by se s tím, aby mezi sebou soutěžili. Tak vlastně oni se tím baví. Oni prostě, ten pohyb je pro ně radost. A vlastně, když ty začneš tímhletím způsobem vnímat ten běh, tak vlastně nemusíš se přesvědčovat o tom, že bys měla běhat abys. Ono tě to samo pozve. A samozřejmě, kdyby nebyla připravená, tak jí to třeba bude trvat delší dobu, ale ona připravená byla. Ona poprvé prostě to takhle udělala a zamilovala si to od té doby běha. Takováhle prostě konina, jo, nastavení. Nastavení ke všemu. Je to těžký, je to složitý. Jeden americký boxer, to je skutečná příhoda. Byl šampionem v nějaké mužské váze světový. A potom měl autonehodu a zlomilo mu to krk. Boxovat nikdy už nebude, mu řekli, a vlastně možná ani nechodit. Má půl roku ležet. On říkal, nebudu půl roku ležet. No tak v tom případě vám musíme našroubovat do hlavy prostě takovou ocelovou konstrukci, aby mohla ta hlava být nehybně a mohla srůst jakoby, v té krční oblasti. A on říkal, tak mi to tam našroubujte. Dali ho na kolečkový křeslo, když vyjel z nemocnice, tak ho zahodil a potom na tajemňačku začal posilovat v tělocvičně skryté na box, až mu to sundají. Když ho u toho viděl jeho trenér, tak nejdřív mu to chtěl rozmluvit, ale viděl, že je tak nastavený, že to prostě nedá. Tak mu začal aspoň pomáhat, aby si neublížil. Za půl roku mu to sundali a do roka od té autonehody on byl v jiném titulovém zápase mistra světa v těžší váze, což je vždycky ještě horší, a on ho vyhrál. A na konci, a proto to říkám, se ho nějaká reportérka ptala, že to bylo hrozně asi těžký a složitý se na to připravit, že jo? A on říká, vůbec naopak. Jak to? A on říká, od malička nám říká, jak je všechno hrozně těžký, náročný a složitý. A proto to nezačneme dělat. Ale když se do toho pustíme, tak zjistíme, jak je to jednoduchý a lehký.
Tohle mě mimochodem taky obrovsky pomohlo se uvolnit, protože tenhle ten motivační konkrétně film jsem viděl, viděl právě asi tak 14 dní, 10 dní před vlastně tím mým rekordem, tak mi to taky hodně pomohlo. Jo, takže prostě nestěžujme si život. Nestěžujme si. Prostě, jo, život je nádherný a je ohromně jednoduchý. Ovšem to činíme opravdu my v našich nastaveních. I když chápu, že to není někdy jakoby jednoduchý pro nás, ona totiž naše mysl je nastavená na to, že to nemůže být tak uvěřitelně pravdivý, že je to tak jednoduchý, že prostě tomu nechceme věřit. Ale přitom prostě odkejveme, že v jednoduchosti je síla. Tak si to přestaňme komplikovat. No. Prostě jednoduše, jak říkám, chce-li člověk být šťastným, tak vlastně nech nyní šťastným je tady, teď, ne až když. A když jsem byl v tom vězení, v těch Emirátech, tak jsem si položil tři otázky. První byla, když se odsud nemůžu teď dostat a nemůžu to teď změnit, přeji si moji příbuzní a známí, aby se tu trápil? Druhá otázka. Zajistím si tady lepší podmínky, příjemnější k tomu, aby se mi tady líp vedlo, když se budu tady trápit? Třetí otázka. A přiblížím si dřívější osvobození? Asi taky. Takže, co budu řešit? Vykašlu se na to prostě, že jsem tady nespravedlivě, že to vím, ale prostě budu ten čas využívat k tomu, abych tady byl šťastný. Rozhodl jsem se, začal jsem proto něco dělat. Dýchal jsem si do bříška, rozvádil jsem si tam ten vnitřní příjemný pocit. Ale to je, teď je to ten náš vnitřní vesmír. Pro Boha, vnější, vnitřní, je to propojený. Srovnávali ten můj příběh vlastně s Tulákem po hvězdách od Jacka Londona, já to nečetl, ale je to něco podobného. Ano, tak jak my se cítíme uvnitř, za to jsme zodpovědní my, bez ohledu na to, v jakých podmínkách se nacházíme. A potom, podle až toho vnitřního nastavení, se mění a i to vnější. My máme přímý vliv na to, co se nám v těch životech odehrává. Ale musíme začít v sobě. Rozhodneme-li se, budu šťastný, začnu to dělat. Teď, ne až. Můžu si dýchat, můžu být vděčným za to. Vemte si, tohle je dobrá věc. Ne jsem nespokojeným, že jsem nyní tam, kde prostě bych nechtěl už být a chtěl by být jinde. Ale řekněme si to jinak. Jsem vděčným za to, že dneska jsem jinde, než jsem bývával. To je dost dobrý, jo, protože dost často vítězí taková ta netrpělivost, vnitřní kritika, ale prostě jestli chceme-li být vděčnými, tak prostě musíme začít jakoby být trpělivými, skromnými. Opravdu, buďme prostě vděčnými. Já říkám, v tom vězení to bylo skvělý. Nádech. A výdech. Ježíš, a to už je přeci důvod, že můžu být šťastným a spokojeným. A jestli přijde k tomu něco dalšího, wow, wow, tak co si stěžuju? Jo, to jsem si prostě řekl. A to je jasný, že to nemůžu pořád udržet, že taky jako mám těžší chvíle. Teď to je život, nahoru, dolů, je to v pořádku. Ale prostě už je to v menších intenzitách, jakoby takové to zatmění. A už to všechno dokážu lépe zvládat a umět tomu lépe čelit. Jo, nastavení se na vděčnost, na to, že jsme zodpovědní za to, jak se cítíme, za to opravdu neseme plnou zodpovědnost. No a mě v tom vězení se to vlastně jakoby hodně otočilo díky tomuhle tomu. Začal jsem tam sportovat, tam jsem začal s plankem na 3 minutách, no vidíte, co mě to prostě přineslo. Jo? Takže vrátilo mi to moji dcerku, která se rozhodla, že ta takovýho tatínka nechce, protože vlastně my jsme nějak v dětství nemohli být spolu. A já jsem byl trošku atypický tatínek ohledně jakoby těch ostatních tatínků. A tak vlastně, když byla v pubertě, tak jako si to takhle nastavila. Pak se dozvěděla, to už jí bylo o 5-6 let vlastně víc, že jsem v tom vězení.
a vlastně ona vzala na jednu ten transparent za moje vysvobození, dělala všechno pro to a vlastně dělala svůj podíl na to, že jsem se odsud dostal. A vlastně teď máme tak nádherný vztah, nevztah, svobodný prostě, láskyplný, ovšem prostě bezpodmínečný. To znamená, na jedné straně nepotřebujeme spolu být, když jsme spolu, tak si sebe užíváme úplně maximálně a prostě je to nádherný, je to uvolněný. A vlastně když, sami jsme si to nazvali, jako že jsme teď ne tatínek a ta dcerka, ale jako důvěrní přátelé. Je to nádherný, není tam jakoby nějaký ten vzorec toho mechanismu, jo, jak by to mělo být. A ona je vlastně i díky tomu velmi moudrou, velice brzy a vlastně osobou a bytostí svobodně žijící, kterou mají lidi prostě rádi. Já jsem na ní ohromně hrdý. Takže chci tím jenom říct, že opravdu to... To jsou všechno jenom naše mechanismy, které tohle to blokují a potom nám vznikají tyhle ty prostě okolní nepohody. Takže jenom můj příspěvek a vemte si z toho, co samozřejmě budete chtít. A je to taky v pořádku. Joško, nádherný, jako vždycky, máme tady, no, máš tady spoustu pozitivních komentářů. Tady ukážu jeden z nich. Jeden z nejinspirativnějších rozhovorů, aký jsem kdy počul, neumím slovensky, tak pardon, ta ne tak dobře. Já z celého srdce děkujem. Ale pozor, máme tady ještě jeden dotaz, ale ten je opravdu na tělo, jo? Tak jako, jo, jsem s ním. Tak teď se na to připrav, jo. Ahoj Pepo, prosím tě, jen pro zvědavost, kolik je ti let? Tak vybal to. Metabolicky nebo v občance. Tak já řeknu oba. Jo? Loni mě bylo 37 metabolicky, letos chci být mladší a v občance přitom mám 53. Takže tak, no, jako... nejvíc člověk je mladým na základě toho, jak se cítí být mladým a jak myslí, tam je základ. A potom, co pro to dělá dál, že jo? Takže vlastně samozřejmě, jak se stará o tělo, o sport, o kondici, o vlastně výživu. A já třeba prostě nepovažuji se za metrosexuála, ale na druhé straně pro mě totiž výživa není jenom o tom, co dávám do sebe, ale i na sebe, jo? Takže vlastně je jedno, jestli to někdo nazve anti-age a že to jako chlapovi nepatří, ale prostě pro mě to je opravdu výživa. Ta pokožka, jak už jsem předeslal, je pro mě důležitou, její funkčnost a já se vykašu na to, jakoby, co si o tom kdo myslí nebo já, ale prostě já to dělám pro sebe. A takže vlastně takovýhle mám k tomu postoj, takže myšlení a dělat něco pro to, no, takže tak. Krása, super, já myslím, že to bylo velice naplňující všechno, co jsi říkal. A Pepo, řekni nám ještě takhle na závěr, co plánuješ do budoucna, na co se můžeme těšit, kde se s tebou můžeme případně potkat? Dobře, jdeme na to. Takže 4 rekordy. Mimochodem, tadyhle jsou, ale to já řeknu za chviličku, jako ty webovky, protože oni budou přesměrovaný. Všechno teď jakoby se to týká kolem toho halo, co se teď vyvolalo celosvětově. A já jsem pochopil, že teď mám nějakou 2 až 3 letou prostě životní etapu, kdy vlastně se otevřely obrovské možnosti, příležitosti a já tudíž budu omezovat, respektive skoro nedělat tento rok, jako ty pobyty, který mám ještě avizovaný na mých webových stránkách, tak samozřejmě prostě proběhnou. Ale vlastně po dobu 2 až 3 let už je dělat nebudu, minimum akcí u nás. A jediný, co budu dělat, tak vlastně silvestrovskou Šrilanku, to jo, ale prostě jinak už nic. Budu se připravovat na různý další rekordy z Guinness World Record a budu zároveň vlastně šířit nějaké povědomí o tom, jak vlastně mít nastavení toho mentálního rozměru, toho fyzického, jo, jak to dělat v pohodě a přitom nenásilně. Jednu věc jsem nezmínil, jedna z mentálních velice důležitých technik, není jenom o tom, jak pracovat s pozorností, ale jak přijmout nepohodlí.
Jo, to znamená uvědomit si, že to, co se mně nelíbí a je nepříjemné, tak vlastně k životu v jistých souvislostech, nemyslím, že vždycky, ale prostě taky patří. A vlastně tohle je moje výborná technika, kdy já jsem si uvědomil, kurník, kdy ten cvik, jako by prostě konkrétně třeba plank, je o nepohodlí. Tak jako proč s tím budu bojovat? A najednou to začalo fungovat, protože vlastně přesně, když člověk něčím bojuje, ono to bojuje s ním a vlastně tam jsou veliké limity. Jo, ale prostě bezlimitní stav je, když to člověk dostatečně přijme. Takže když člověk přijme bolest, když člověk přijme chlad, když člověk přijme jako spousty jiných věcí, tak najednou mu to přestane vadit. Jo. To je fantastický jakoby prostě další přesah. Takže já cítím jako tohle to prostě šířit přes jakoby ty mé rekordy, takže vlastně konkrétně první mě čeká v únoru příštího roku. A to bude, jak už vlastně se všeobecně ví, tak vlastně dvojnásobná trať. To znamená 42 kilometrů celý maraton, bosky na sněhu a se zástupci Guinness World Record, aby to bylo ofiko. Takže to bude prostě. To bude v únoru. V létě na Colors Festivalu budu překonávat světový rekord vlastně vyberu si jednu ze zátěží, plank se zátěží, protože jsem zjistil, že mám tu schopnost prostě zvládnout všechny ty zátěže. A takže postupně budu takhle vlastně přidávat, abych jakoby prostě postupně ukazoval jakoby vlastně ty možnosti v tom 2 až 3 letém období. Důvod je taky ten, že prostě na to mě právě vlastně začínají logicky slyšet a já potřebuju tu podporu. Potřebuju podporu, aby se mohl připravovat, budu mít méně akcí a vlastně není to levná záležitost i ohledně těch Guinnessů, tak vlastně nějaké partnery a sponzory. A já jsem chtěl vlastně tímto požádat o jednu takovou laskavost prostě vás, kteří to sledujete, a nebo prostě, že byste se eventuálně mohli o tom zmínit dál. Jednou z podmínek toho, aby prostě ti partneři se přidali, oni vidí ty obrovské možnosti, ale prostě jsou tam většinou nějaké podmínky. A jednou z těch podmínek je počet sledujících. Ve světě to sledovalo stovky milionů lidí. Jenže prostě oni se nedostanou na moje sociální sítě, protože to nebylo dostatečně ozřejmění vlastně v tom oficiálním dokumentu od Guinness World Record. Takže pokud by vás to neobtěžovalo, cítíte vlastně, že třeba se mnou chcete být ve spojení, tak bych vás chtěl požádat, abyste prostě se mi přidali na Instagram. Nemusíte jakoby tam chodit, ale vlastně jakoby v rámci toho sledování, aby se mě mohli právě vlastně ty partneři ke mně připojit a podporovat mě vlastně v té nějaké misi. Takže vlastně jak na Instagramu, tak vlastně na TikToku teď, který jako se zakládá, tam jsou důležitý prostě ty počty a včetně vlastně Facebooku, kde to není jenom o přátelích, kde stejně mám úplně maximální počet, ale vlastně od těch sledujících. Takže kdyby vás to neobtěžovalo a chtěli jste to šířit dál, tak já budu za to moc vděčný. Tohle je jenom prostě teda taková ta výhledovka, ale co je úžasné ještě navíc vždycky, co se přidá, tak vlastně ono totiž se začal točit dokumentární film už o mé přípravě, kdy jsem se rozhodl jít do toho světového rekordu v tom planku. A je to tak trochu o mém životě, bylo mi navrženo prostě, ať se to jmenuje, já teda s tím souhlasil, ať se to jmenuje Joska Šálek, všechno je možný. A je to v rámci vlastně té mé přípravy a toho světového rekordu a těch přesahů. Bude se to titulkovat, bude to pro český, slovenský trh, ale bude to prostě pro zahraničí. A tam jako cítím velký potenciál a bude se příští týden otevírat vlastně sbírka na Donio. Takže když budete to vnímat, budou tam samozřejmě nějaký odměnový palíčky a nějak miniaturně budete cítit třeba vlastně to podpořit nebo někomu to prostě přeposlat, kdo by to mohl trošku víc vlastně tak vnímat a nebo to partnerství tam nějaký nalézt, tak budu zase za to taky povděčen. To samé moje knihy se budou překládat do anglických verzí, takže vlastně krom té první jako zlaté dno z toho
ten vlastně příběh z těch mých emirátů, nebo mých, no, z toho vězení emirátského a toho obohacení, kterému jsem se tam došel, tak přibyla vlastně ta příručka do nepohody. Teď už jsou oficiálně na mých webových stránkách, které jste tam viděli, josef.selek.cz, takže tam je i objednávkový formulář, kdybyste chtěli, tak si je můžete objednat. V každém případě mě bylo poraděno, protože já na tyto věci jako samozřejmě nemůžu mít úplně na všechno kapacitu, abych se profiloval, protože ono to ke mně nějak přišlo, ten Joska, takže vlastně oni i webové stránky budou změněny na Joska Selek. Ale to nevadí, i ty to, co tady vidíte, tak budou přesměrovávat. Jo? Takže vlastně, když si je zadáte, tak vlastně se najede na to Joska Selek, což je vlastně potom ten oficiální nick vlastně na Instagramu i na vlastně TikToku. Prostě patří to dnešnímu světu, je to tak, jako jestliže člověk chce nějakým způsobem předat něco, co cítí, že je v pořádku a má to tu odezvu, tak prostě potřebuje tu podporu vlastně v tomhletom internetovém mediálním prostředí taky. Takže asi tak, můžete se samozřejmě ještě přidat na ty akce, které tam mám do konce tohoto roku, avizované na těch webových stránkách, no a jinak jako prostě mějte se prostě úžasně, mějte se nádherně a vlastně já opravdu, opravdu, opravdu všem přeji, aby došli k tomu, že prostě být šťastným je o volbě. O tom, že prostě si to dovolíme. Že si to zasloužíme. A že to začneme žít. Nejenom o tom mudrcovat. Dělat něco pro to. To je velice důležité. Jestliže chceme změnit jakékoliv nějaké návyky, které nám blokují ten život, je třeba nejenom o tom mluvit. Jo? Bez toho to prostě, bez těch kroků to prostě nejde. Ale buďme na sebe laskaví. Dělejme to prostě příjemnou formou. Pomaličku, polehoučku, ale vlastně tím si vybudujeme tu vytrvalost. Říká se dost často, že otužovat by se člověk měl začít v létě. Proč? No, protože v létě se jde vykoupat. Jako docela běžně, že? A bude v tom pokračovat prostě na podzim, ale každý třeba týden. Jo, rozumíme si. A vlastně ten návyk přirozeně prostě posune tu schopnost toho těla to zvládnout příjemnou formou. Takže vlastně nakonec tam vlezeme i v té chladné prostě ledové vodě. Takže prostě to je jenom ten proces příjemně, laskavě, ale fakt pravidelně. A já nám to všem přeju, abychom tímhletím způsobem ukázali, že nemusíme být obětí těch okolností, ale že můžeme být silnými prostě jedinci, kteří můžou právě svítit v té tmě a ukazovat zase tu inspiraci vlastně pro ty, kteří zatím ještě dosud hledají. Krása. Tak děkujeme za moudrá slova na závěr a celkově za tvůj tady hodinu a půl projev, protože to bylo plné moudrosti, inspirace. Tady říkám, diváci tady psali spoustu pozitivních komentářů, moc se jim to líbilo. Mně se to samozřejmě také líbilo, protože, jak jsem říkala na začátku, jeden z mužů, kteří mě nejvíc inspirují. Takže děkuji ti za tvůj čas a za tvoji energii. A za pozornost samozřejmě, jak jsme se bavili. A můžeš se tedy rozloučit s diváky. Já děkuju. Je to vždycky úžasný, samozřejmě, když člověk cítí tu zpětnou vazbu, že to není jenom hraní, ale vnímá to obou straně a ví, že já nemít jakoby prostě tolik setkání s úžasnýma lidma, když jsem si nejdřív myslel, že vlastně ta setkání dělám pro lidi, ale vlastně dělal jsem je hodně právě i pro sebe, protože mi tam ty úžasní lidi chodili a chodí a chodit budou. A to mi zase dává právě vlastně tu sílu jít dál a vnímat, že to, co dělám, je v pořádku, já to samozřejmě vím, ale vlastně vždycky to obohacení vlastně tou zpětnou vazbou člověka posiluje. Takže já si to dovoluji říct nám všem děkuju, že jsme, prostě protože bez jediného z nás by to prostě nemohlo tak být, takže zkusme se jakoby nad tím zamyslet nebo to tak nějak vnímat, že všechno je v pořádku, všichni dělají to, co mají dělat, nemusíme s tím souhlasit, nemusí se nám to líbit, to je taky v pořádku. Ale prostě vnímejme, že prostě to k životu patří i ti ostatní
a že vlastně by takovou prioritou se pro nás měl stát respekt. Ne, že souhlasím, ale že respektuju to, že někdo to může mít jinak. A já se pochopitelně nenechám jakoby prostě tím ovlivnit, abych dělal to podle něj. To ne. Ale prostě nechám mu tu jeho hru. A já vlastně si budu hrát tu svou a třeba prostě mu ukážu, že nepotřebuju prostě ho přesvědčovat o to, aby jí hrál, a on jí díky tomu může taky jakoby prostě si hrát jenom sám. Takže vlastně buďme respektujícími, buďme laskavými, řešme si své vlastní vnitřní konflikty prostě v sobě a pokusme se prostě v tom prostředí být prostě laskavějšími a respektujícími. Protože to, jak to máme v sobě, tak vlastně potom vysíláme a měníme ten svět, inspirujeme. My jsme vnitřní vesmír, který vlastně má přímý vliv na ten vnější. Krásný. Tak my ti ještě jednou moc krát děkujeme a zase se budeme těšit někdy na viděnou. Měj se krásně. Taky. Ahoj. Mějte se báječně. Ahoj. A já také děkuji všem divákům za pozornost a nech nás provází síla vědomého tvůrce. Mějte se krásně. Jo, parádička. Doplní tekutiny. Tak super, děkuji moc. Jo, rád. Děkuji. Úžasný, úžasný, úžasný. No, paráda.